obrazem těla ve tmě, je stres po dlouhé hladiny. Vzniká dokončenou větou do těla, je v něm i venku, je v něm i venku ze všech stran a směrů. Jdou proudy světla, slepým jedou. Na duch dospělosti. Na důkaz dospělosti vlastních skutků políbíme vzniklé prázdno. Tolik života, že ho ani nelze vstřebat. Míří pirueta. Míří pirueta. Míří větrem hnané dráhy, tolik života, že ho ani nejde vstřebat. Míří pirueta, páteř ohnutá přes peles. Pán a pes, každý svou skrýš si plen. Miny povelené únavou, miny popelen. Plamen plní se vlastním prázdnem. Tupost hladiny, masy s očima, ústy a strupy. Polož se na hladinu, polož se na hladinu, polož se na hladinu, žaludku na vodě. Žvíkej, dokud můžeš. Žvíkej, dokud můžeš. Žvíkej. Konec hry, kapitulace, není kam se vracet. Pravděpodobnost těla roztržená na náhodě. Pravděpodobnost těla roztržená náhodou. Radost je hračka na klíček, natažená k prasknutí. Radost je vlastní paprskům a jiskrám.
Thank you.